baseballové asociaci za to, že ho pozvala na kliniku. Za to, že může přijet sem do toho krásného města. A je si jistý, že se pravděpodobně naučí víc od nás, než my od něho. Když byl mladý a dokončil střední školu a psal svoji disertační práci, jel na konferenci do Paříže, do Francie a bylo to jeho první větší akademické vystoupení. To téma té disertační práce bylo když sportovci pracují na ty nejvyšší úrovni. Představil některé sportovce a dělal s nimi interview, jaké ty zkušenosti byly. Když to prezentoval na té schůzi, na té konferenci, tak každý měl na uších sluchátka, protože to bylo v jiné řeči. Nazvali to vrcholná zkušenost ze sportu. Takže když to řekl vrcholná zkušenost, o 10 vteřin později se všichni zasmáli. Pokaždé, když zmínil vrcholný zážitek, 10 vteřin potom se všichni smáli. Když dokončil svoji řeč, nějaká ženská přišla k tomu překladateli a omlouvala se. Ale říkala, že jediný překlad vrcholného zážitku je orgasmus. So I hope everything gets translated properly. Takže doufám, že všechno bude přeloženo správně. Why is the mental game important? Proč je ta mentální hra, ta mentální část hry tak důležitá? I've seen your Czech baseball team play in the European Championships, not this one, the one before, in Germany. Viděl český nároďák hrát na mistrovství Evropy v Německu. I saw that your softball team played in Italy this summer, and they played really well and almost beat the Italians. Viděl softballový tým, který hrál letos na mistrovství Evropy a málem porazil Itálii. I have a lot of respect for what you do. Má pro nás hodně respektu. When you play in the European Championships, when you play big games, když hrajete na mistrovství Evropy, když hrajete velký zápasy, how much of it is physical ability and how much of it is mental ability? Kolik z toho je vlastně fyzická zátěž a kolik z toho mentální? Anyone? Any mental? Je tam nějaká mentální zátěž? 50-50? Okay. How much time do you spend on mental game? Kolik času strávíte na tom, abyste zlepšovali svoji mentální hru? Casey Stengel, great manager in American baseball, the greatest. Casey Stengel je jeden z nejlepších manažerů v Major League v historii. More games are lost than won. Více zápasů je prohráno, než vyhráno. How many games last year did your team beat itself? V kolika zápasech váš tým porazil sám sebe? For the hitters, how many at-bats did you give away? Kolik
propálkaře, kolik svých nástupů na pálku jste odevzdali? What if we could cut that number in half? Co kdybychom to číslo dokázali snížit na polovinu? One of my goals is to have the opponent beat you and not you beat yourself. Jeden z jeho gólů je, aby váš oponent nechcete porazit sami sebe, ale chcete porazit toho soupeře. So often we beat ourselves. That's what Casey Stengel means. We lose. Hodně často porážíme sami sebe. To říkal Casey Stengel. We beat ourselves. Okay? Another quote. Old baseball player. Ty Cobb. Ty Cobb je jeden z nejlepších baseballových hráčů historie. The most important part of a player's body is above his shoulders. Nejdůležitější část hráčova těla je nad jeho rameny. Because it's up here, 6 inches between the ears. 6 palců mezi ušima. We beat ourselves. Tam, kde sami sebe porážíme. Baseball and softball is a game of failure. Baseball i softball je hra porážek, ztrát. Fail all the time. You fail all the time. Padáte, porážíte sami sebe. Pokaždé. Another manager in the United States, Lou Piniella. Lou Piniella, další z manažerů Major League. He'll never be a tough competitor. Nikdy nebude velkým bojovníkem. He doesn't know how to get comfortable with being uncomfortable. Neví, jak se spokojit s tím, aby nebyl spokojen. Říkám to správně? Asi zhruba. Asi tak. You're not going to feel good all the time when you play. Ne pokaždé, když hrajete, se budete cítit dobře. The goal is you don't have to feel great to perform. Ale vaším cílem je, že se nemusíte pokaždé cítit dobře, abyste hráli na hřišti. You have to learn to have good, bad days. Musíte se naučit, jak mít dobré, špatné dny. When things aren't right, you have to perform anyway. I když se věci nedaří, tak stejně musíte hrát a musíte na tom hřišti být. It's very similar to life. Je to hodně podobné s životem. It's about compensating and adjusting. Je to o tom vyrovnat i kompenzovat. It's about refocusing. Je to o tom, abyste se znova soustředili, přesoustředit se. It's about making mistakes and coming back. Je to o tom, že uděláte chyby, ale znova se vrátíte. That's what softball and baseball requires. To je to, co baseball i softball potřebuje. As I am with you, I'm going to talk about playing the game one pitch at a time. Když je tady s náma, bude mluvit o zápase, o každém jednotlivém narozu. What does it really mean to play the game one pitch at a time? Co to v podstatě znamená hrát zápas jeden naroz po druhém? We say it all the time. Říkáme to pořád. But it is hard to do. Ale je to těžké udělat. As I've been talking tonight, jak o tom dneska bude večer hovořit? how many of you have lost concentration for a little bit? Kolik z vás už ztratilo aspoň trošku koncentraci? Everybody, right? Okay. I want 20 seconds of total concentration. Teď bych chtěl 20 vteřin totální koncentrace. Is there anyone that cannot give me 20 seconds of total concentration? Je tady někdo z nás, kdo nedokáže dát 20 vteřin úplné koncentrace? Okay. Ready? Připraven? Go. Teď. Short period of time.
krátký úsek času, you can do anything with your focus. můžete udělat cokoliv s vaší koncentrací. You can feel it in this room right now. Můžete to cítit v této místnosti, teď v této chvíli. This is what you have to do to play the game one pitch at a time. To je to, co musíte udělat proto, abyste hráli zápas jeden na dost po druhém. That's 20 seconds. To je 20 vteřin. Okay. That's focus. To je soustředění. We have to keep coming back. Musíte se naučit vracet se zpátky. Because when you play good teams, Protože když hrajete proti dobrým týmům, mistakes are going to happen. chyby se stanou. Bad swings are going to happen. Špatné švihy se stanou. Errors are going to be made. Udělají se chyby v poli. The issue is letting it go and coming back. Ale ten problém je nechat to na pokoji, nechat to odejít a vrátit se znovu zpátky do hry. That's part of the mental game. To je část mentální hry. We've had some fascinating research in the United States. V této chvíli mají ve Spojených státech překvapivé výzkumy. And we've learned a lot from our Olympic athletes. A naučili se hodně od olympijských sportovců. At one time, we thought there was a personality of an Olympic athlete. V prvé chvíli si mysleli, že to je osobnost sportovce. But we did not find one personality type. Ale nenašli pouze jeden typ osobnosti. In softball, for example, Michelle Smith and Lisa Fernandez are two different players. Například v softballu dvě hráčky jsou úplně odlišné osobnosti. What we find though is top level athletes do certain things. Ale co zjistili, že ty sportovci na nejvyšší úrovni dělají stejné věci. Number one is they have a commitment to what they're doing. Za prvé mají závazek k tomu, co dělají. And that commitment is the commitment that you have as a coach. A ten závazek to je to, co vy máte jako koučové. For you to be here this weekend at this clinic, that's part of your commitment and passion for baseball and softball. To, že jste tady na té klinice, to je jeden z závazků, které máte pro baseball. To, že tady jste. And commitment is critical to deal with adversity and difficulties. Je to důležité, abyste se naučili srovnat se s rozdílností a s obtížností. One of the key questions I ask athletes is why do you play? Jedna z klíčových otázek, který pokládá sportovcům, je, proč hrajete? Why do you play your sport? Proč hrajete váš sport? Why do you coach? Proč koučujete? You don't do it for the money. Neděláte to pro peníze. No. There's passion for why you do it. What do you love about the game? Je to vášeň, proč to děláte. Proč ten sport milujete? And that commitment helps you deal with the difficult times that you have. Ten váš závazek, vlastně ta vášeň pro ten sport je to, co vám pomáhá, abyste se naučili vyrovnávat se s obtížností té hry. Because when you have a mission and purpose in what you do, když máte úkol a důvod, proč děláte to, co děláte, it gives you direction. Dává vám to směr. That is important. A to je důležité. Another thing we found right with that is top level athletes set goals. Další, co zjistili, je důležité, je, že každý sportovec na nejvyšší úrovni si dává svoje vlastní cíle. When I came from Los Angeles, když přišel z Los Angeles and I checked my bags, a zkontroloval tašky, if I said, I don't know where they're going, I don't know where the bags are going, just make sure they get there. Řekl, nevím, kam jdou bágly, ale jenom se musím ujistit, že dojdou tam, kam chci. You have to know where you're trying to go.
Musíte se snažit vědět, kam kráčíte. What is your goal? Co je váš cíl? Long range goal? Long range? Long goal? Dlouhý cíl jako dlouhá trasa? Medium goal? Střední trasa? Short term goal? Nebo krátkodobý úkol? With your athletes, when they come to practice, what's one goal they have for that day? S vašima sportovcema, když přijdu na trénink, jaký je úkol toho jednoho dne? I tell the athletes when they tie their shoe, think of one thing you're working on that day to get better. Říká sportovcům, když si zavazují kaničku, vemte si jeden úkol, na kterém budete pracovat ten den, abyste byli lepší. And as a coach, when you drive to practice, think of one thing you're going to work on that day to be a better coach. A jako coach, když přijíždíte na trénink, myslete na jednu věc, na které se chcete zlepšit jako coach. At the end of practice, when they untie their shoe, Na konci tréninku, když si rozvazují kaničku, think about what did I learn today. Myslete na to, co se naučili ten den. One of the things I'm going to be asking you this weekend Jedna z věcí, na které se vás bude ptát tento víkend, is what did you learn? co jste se naučili. You took a weekend out of your life. Vzali jste si víkend ze svého vlastního života. It's important to learn a few things A je důležité, abyste se naučili pár věcí, to get better. abyste se zlepšili. It's all about getting better. Je to všechno o tom, abyste byli lepší. Goal setting, important. Velice důležité je dávat si cíle. Next, quality practice. Kvalitní trénink. We find with Olympic athletes, quality practice is important. U olympijských sportovců zjistili, že kvalitní trénink je důležitý. Many of your athletes think, I don't have to practice, I just play in the game. Mnoho z vašich svěřenců si myslí, nepotřebuji trénovat, stačí, když budu hrát zápasy. And that works good in the club program, Možná to funguje na klubové úrovni, but not when you play in big games. ale ne, když hrajete velký zápasy. You have to work in practice. Musíte tvrdě pracovat na tréninku. I've been doing sports psychology for 25 years now. Dělám na sportovní psychologii už asi 20 let. When I first started, most of my work was getting ready for the big game. Když začal, tak většina jeho práce byla dostat se na dobrou úroveň ve velkých zápasech. Today, my work is today's practice. Dnes jeho práce dnešní trénink. Today's bullpen, today's batting practice. Dnešní bullpen, dnešní výpíčko. One thing you're going to hear from Jimmy and Mike is when you're hitting, what are you working on? Některé věci, které uslyšíte od Jima, od Mikea je, když pálím, na čem pracuju. It's like this. I want you to raise your hand up 5 times. Chci, abyste zvedli pravou ruku 5krát. Ready? 1, 2, 3, 4, 5. Okay? Now, really work hard this time. Real hard. 5 times. A teď Ready? tvrdě pracujte, tvrdě. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, great. Work hard. Work hard. Teď jste pracovali tvrdě. Okay, now, slowly raise your arm up. Pomalu zvedněte vaši ruku. Feel the arm stretching up. Cítíte, jak se ruka natahuje. Feel the arm stretching through the shoulder. Jak se ruka natahuje skrz rameno. Up through the forearm. Až k předloktí. Up through the wrist. Až na zbytek, až nahoru. All through the fingertips. Až skrz prsty. And release. A puste dolů. We're just lifting our arm. Jenom zvedáme ruku. Any difference the last time? Nějaký rozdíl oproti tomu minulému cviku? How much of our practice is Jaký smysl dává takovýhle trénink? they work on the tee. They pitch. What about quality? Jaký smysl má trénovat s velkou takovou intenzitou jako předtím? Je lepší pracovat na kvalitě. Now, I also know that many of your athletes
work, ví, že mnoho našich sportovců have families, pracuje, má rodiny and play softball or baseball. a hraje softball a baseball. They do a lot of things. Dělají hodně věcí. One of the things that becomes important Jedna z věcí, které se stávají důležitou, is when you play softball, play softball. Že když hrajete softball, hrajete softball. When you play baseball, play baseball. Když hrajete baseball, tak hrajete baseball. Be there. Musíte tam být i hlavou. In the present moment. V tom daném okamžiku. That's what quality is. To je to, co je kvalita. Being present. Být tam v té chvíli. When I'm talking, teď když hovoří, you lose focus. Ztrácíte soustředění. Catch yourself. Pull your focus back. Chyťte to soustředění a vraťte ho zpátky, soustředte se znova pořádně. Every time you do that, you're developing self-discipline. Pokaždé, když tohle uděláte, tak vyvíjíte lepší svoji disciplínu. It's the same self-discipline. Je to ta stejná osobní disciplína. When you swing at a bad pitch. Jako když švihnete na špatný nagoz. You don't wanna. Nechcete. Swing. You can see it as a coach. Sometimes when you're coaching third, you look at the hitter. Můžete to vidět jako coach, kolikrát když coachujete, tak to vidíte na pálkaři. And you know he or she is out. Who's next? A víte, že je out, a kdo má přijít další. Just by how tight they are. They hold on, they don't let go. Že jsou natolik jakoby soustřední, že se nedokážou vrátit zpátky. Next, mental preparation. Mentální příprava. When does the game begin? Kdy začíná zápas? The game starts at 5 o'clock. Jestliže zápas začíná v 5 hodin, You can't start playing at 5 o'clock. nemůžete začít hrát v 5 hodin. You have to focus in gradually. Musíte se narůstavě soustředit. You have to put on the uniform, change the clothes. Potřebujete se převlít do dresu. Put on the uniform, get ready. Převlít se do dresu a připravit se na zápas. When you coach, you put on your coaching gear. Když koučujete, taky na sebe nasadíte dres a svoje koučovské věci. It doesn't matter if you had a bad day at work. A nemusí vás zajímat, jestli jste měli špatný den v práci. It's time to coach. Teď je čas na to, abyste koučovali. Put on the coaching clothes. Tomu se říká, dejte na sebe koučovské věci. I talk to players about putting on the uniform. Mluvil s hráčem o tom, jak se nasazuje vlastně dres. 4 years ago, Před 4 roky I had a great experience in a clinic like this. Měl velkou zkušenost s klinikou, jako je tahle. It was in the United States, it was in Virginia. Bylo to ve Virginii, ve Spojených státech. I was talking about one pitch at a time. Mluvil o tom, jak hrajeme zápas jeden na dos za druhým. After my talk, po jeho řeči one gentleman came up. Jeden z pánů přišel. And he said, I learned more from your clinic about work A řekl, than about baseball or softball. Naučil se za jeden den strašně moc práce. He said, I'm not a coach. I came with my friend. Řekl, já nejsem coach, přišel jsem pouze s přítelem. I said, what do you do? A Ken se ptal, co dělá. He said, I do heart transplant operations, surgeries. Dělá transplantace srdce, operace. A heart transplant operation takes 12 to 14 hours to do. A operace srdce, transplantace srdce trvá 12 až 14 hodin. When they take the heart out, Když vezmou srdce ven and they take the new heart off the
machine, a vemou z mašiny nový srdce, that heart is dying each beat. That heart is dying. to srdce umírá každým úderem. They have to be quick, but they can't rush. Musí být rychlý, ale nesmějí to uspěchat. When they get the heart in, Když to srdce dají dovnitř, comes down to 20 stitches. Je potřeba 20 štychů. The first 16 stitches, very basic. Těch prvních 16 štychů je velice obyčejných. The last 4 stitches, Ty poslední 4 štychy, if the incision jestliže ta jehla, or the decision of where you're going to put the stitches ten from, průchod skrz nebo průchod ven, the patient will die immediately. tak ten pacient okamžitě umře, když se to nepovede. And I said, you're comparing this to baseball? A on říkal, tohle to chceš srovnávat s baseballem? He said, yes. A on říká, jo. When you talked about pitching, you said pitch selection, pitch execution. Když mluvíš o nadozech, tak mluvíš o výběru nadozu, o provedení nadozu. I'm going to use that when I train my surgeons. A já to použiju na to, abych trénoval svoje operatéry, svoje doktory. I went back to University of Virginia and I spent 2 weeks Keď se vrátil zpátky na univerzitu Virginie a strávil 2 týdny being with the heart surgeons. s operatéry srdce. And what I learned A co se naučil? was before surgery, they all met Že před každou operací se všichni setkají for about 2 hours. zhruba na 2 hodiny And they talked about the surgery. a mluví o té operaci. And they talked about the problems that could arise. A mluví o problémech, které mohou nastat. And they were prepared for them. A jsou na ně připraveni. If you look around the room, Když se rozhlédnete tady po místnosti, we all have a face. všichni máme obličej. 2 eyes, 2 ears, nose and mouth. 2 oči, 2 uši, nos, ústa. But every face is different. Ale každý obličej je jiný. Every heart is different. Každé srdce je jiné. Every game is different. Každý zápas je jiný. Every at-bat is different. Každý nástup na pálku je jiný. Beauty of sport. To je ta krása sportu. Every surgery is unique. Každá operace je jedinečná. At the end of the meeting, they said, be ready to compensate and adjust. Na konci toho meetingu se sešli a řekli, buď připraven na to ubrat a přidat. Don't be surprised by difficulties. A nebuď překvapen, když nastanou potíže. They're going to happen. Stanou se. After the meeting, they go down to their locker room. Po tom meetingu jdou do šatny. They shower, they clean up, they get ready for surgery. Osprchují se, umyjí se, nachystají se na operaci. They leave their clothes in the locker, they put on their uniform. Nechají svoje věci v šatně a dají na sebe svoje jakoby dresy. And he said, when we go into surgery, we get big. Když jdou na operaci, stávají se velkými. I didn't know what he meant until I went there. Nevěděl, co tím myslí, dokud Ken nepřišel se podívat na tu operaci. When these guys went into surgery, they got big. Když šli na ten operační stál, stali se velkými, mysleli jako na vysoké úrovni. When the hitter gets ready to hit, get big. Když se pálkař chystá na pálku, ať se stane velkým, myslí vysoko. My box. Tohle je jeho pálkařský box. My box. This is my rubber. Get in there. To je můj narazovací kopec. I hope no one has to have surgery. Doufám, že nikdo z nás nebude muset mít operaci. But I don't think you want your surgeon walking in like this. Ale když se to stane, tak nikdo nechceme, aby náš operatér přišel na sál s takhle zrebenýma zádama. Worrying about problems at home. Aby přemýšlel o problémech doma. No. Let's go. Big. After the surgery, Po operaci they talk.
povídají. They always meet after the surgery. Vždycky po té operaci se opět sejdou. I encourage you after the game to meet with your team. Rád bych, abyste se opět sešli po zápase se svým týmem. To talk about what they learned. A povídali si o tom, co se naučili hráči za ten zápas. Because every day you can take a step forward towards your goal. Protože každý den můžete udělat další krok vstříc svému cíli. Remain the same. Můžete zůstat na místě. Or take a step back. A nebo můžete udělat krok zpět. Every day. Každý den. A step forward does not mean you're successful. A krok dopředu neznamená, že jste úspěšní. You can fail and learn a lot. Můžete zklamat, ale i naučit se hodně. Failure is positive feedback. Ale zklamání je pozitivní reakce. I asked the surgeons, how do you cope with when someone dies? Ptal se operatérů, jak se vyrovnáváte s tím, když někdo zemře. They said, that person gave their life so I could be a better surgeon for the next person. Říkají, že ta osoba, ten pacient zemřel, ale dal svůj život za to, aby mohl se stát lepším chirurgem. Afterwards, the head surgeon took me to his office. Poté ten vedoucí operatér ho vzal do své kanceláře. And in his desk he said, Ken, you asked when we fail, how do we deal with it? How do we cope with it? Tam u toho stolu se ptal se mě, jak se vyrovnáme s tím, když se nám to nepovede. He showed me a folder of photographs. Ukázal mu spis s fotografiemi. When someone comes to have heart transplant surgery, Když někdo má mít operaci srdce, the recovery is very difficult. To uzdravování je velice složité. He said the first question I ask people is, why do you want to live? Ta první otázka, kterou se ptá lidí, proč chcete žít? Back to the question I said earlier, why do you play? Why do you coach? Zpátky k té otázce, kterou položil dřív, proč hrajete, proč chcete koučovat? The pictures were of people doing those things they wanted to live for. Nadazovači jsou ty z těch lidí, kteří dělají věci pro svůj vlastní, pro které žijí. And most of those things were basic, simple things. A většina těch věcí je jednoduché, základní věci, That we do every day které děláme každý den and take for granted. a považujeme je za vlastní. I've seen many coaches win national championships. Viděl mnoho koučů při národních šampionátech. And they've come back and they've talked to me about, is that all there is? A přišli zpátky a říkali, to je všechno, co nám ten sport nabídne. So you win the gold medal in the Olympics? That's what life is all about. Že vyhraješ zlatou medaili na olympiádě, to je všechno, o čem je život. Hopefully there's more to it than that. Doufejme, že je tam toho víc než jen tohle. The World Series ring. Whoa. Prsten vítěze světové série. Interesting. Because a lot of you are making a difference in young people's lives. Protože většina, That's important. hodně z vás dělá rozdíly v tom životě těch mladých lidí. And there are coaches here who've had real good teams record-wise. You won. Je tady plno koučů, který má tým, který vyhrává hodně zápasů. But that team was a pain in the ass. Ale ten tým stojí za prd. Mental preparation. I got off on that whole surgery thing because I wanted to get it out there. But getting big, getting ready. Olympic athletes get themselves ready to perform. Mentální preparace, příprava, to je to, o čem tady chtěl mluvit, proto se dostal k těm doktorům a to je to, co chtěl po sportovcích, aby byli velcí při každém nástupu na pálku, při každém výkonu. Another thing with Olympic athletes, distraction control. Kontrola ztráty, soustředění a potom znova soustředění zpátky. Getting back, getting back.
vrátit se zpátky. How many of you have done the 20-second refocusing without me asking? Kolik z vás udělalo ten drill s tím 20-vteřinovým soustředím se zpátky? Bez toho, aby se Kemp ptal znova. Okay. Yeah. With an Olympic team, half of them would have done it when you say it one time. Olympijském týmu půlka z olympijského týmu to udělalo, aniž by se na to musel ptát. That's one of the reasons they're good. To je jeden z důvodů, proč jsou dobří. It's not all talent. Není to všechno o talentu. A lot of it is up here. Hodně věcí je tam nahoře. And that's important with the kids you're working with at whatever level. A to je důležité pro děti, se kterými pracujete na jakékoliv úrovni. At times you don't think you're getting things across to the kids. V momentě, kdy cítíte, že dostáváte všechny věci těm dětem. You may be having more impact than you think. Ale stejně máte pořád velký vliv, aniž byste o něm věděli. Being able to handle distractions is important. Next, imagery, visualization. Vizualizace. Seeing in your mind what you're going to do. Musíte vidět ve své vlastní mysli to, co budete dělat. I work with Olympic figure skaters. Pracoval s olympioniky v krasobruslení. One team that I work with, a pairs team, they skate together. Jeden tým, se kterým pracoval, byly páry. Their long program took 4 minutes and 20 seconds. Jejich dlouhý program trval 4 minuty 20 vteřin. We visualized it 3 days before they left for the Olympics. Když si to přehrávali v mysli 3 dny předtím, než odletěli na olympiádu. Closing their eyes, and I timed them, they could do it in 4 minutes and 18 seconds. Zavřeli oči a Ken je měřil a oni to udělali ve 4 minutách a 18 vteřinách. Many pitchers in baseball and softball, they see the pitch before they make the pitch. Hodně narazovačů v baseballu i v softballu vidíte na ještě předtím, než ho hodí. They visualize the pitch. Oni si ho představují. And I'm sure many of you, when you played baseball and softball, you did the same thing. A je si jistý, že mnoho z vás to děláte stejně. You play games in your mind. Hrajete zápasy ve vaší hlavě. We do that. To je to, co děláme. Get us ready. To je to, co pomáhá hráčům, aby byli připraveni. Next, final thing. They evaluate themselves. Zhodnocují se. Performance evaluation. Performance. How they did. Zhodnocují ten svůj vlastní výkon. Okay. One player that I had the privilege to work with. Jeden z hráčů, se kterým měl čest pracovat, was a baseball player, Jim Abbott. Byl hráč jménem Jim Abbott. One arm. Jednoruký. Okay? Right here. Jim Abbott evaluated his performance. Zhodnocoval své vystoupení. Jim Abbott wrote down after each outing, what did he learn? Po každém zápase si psal, co se naučil. Jim Abbott always visualized. Vždycky viděl ten svůj zápas v hlavě. That's how he had to learn. To je to, jak se učíte. He had a little teacher in his head, he said. Říkal, že má malého učitele ve své vlastní hlavě. He had to look how someone with 2 arms would do it and then teach himself with 1 arm. Koukal se na lidi, kteří házeli s 2 rukama a učil se sám házet jednou rukou. And he always said to me, Ken, everything you talk about, I've had to do my whole life. To, co vždycky říkal Ken, o čem si mluvil, to jsem musel dělat celý svůj život. Because I have to get any edge that I can get. Get any advantage that I can get. Musel použít každou výhodu, kterou mohl dostat. So I guess these are the qualities that we find that Olympic athletes do. Tohle jsou ty body, o kterých víme, že dělají olympijští sportovci. I know some of the kids that you coach. Ale víš, že některé děti, které vy koučujete,
They don't have that high level of commitment. Nemají tak vysokou úroveň toho závazku. That doesn't mean they're bad or wrong. Neznamená, že jsou špatní nebo zlí. Because we all play for different reasons. Ale protože všichni hrajeme pro rozdílné důvody. Some kids play for the uniform, to get a uniform. Některé děti hrají jenom proto, aby si na sebe mohli nasadit dres. I can still remember my daughter before her first softball game. Pamatuje na svou dceru před jejím prvním softballovým zápasem. 7 years old. Bylo jí 7 let. 4 o'clock in the morning. 4 hodiny ráno. She comes into our bedroom. Přijde do ložnice. Full uniform. Oblečená v plném dresu. It's dark out. Je tam tma venku. I'm ready to play. I'll be in the living room. Ale jsem nachystaná na zápas a budu na vás čekat v obyváku. She loved putting on the uniform. Měla ráda, když se mohla oblíknout do dresu. Couldn't play worth a damn, but good uniform. Hrála nic moc, ale byla ráda, když se do toho dresu mohla oblíknout. And she had fun with her friends. A bavilo jí to, když byla ve společnosti přátel. Many different reasons. Je plno různých důvodů, proč. And one of your challenges as a coach Jedním z cílů vás jako kaučů is you have some kids with that motivation. Je, že máte děcka s touhle motivací And other kids with all of this. a děcka s motivací, která je na tomhletom seznamu. And that's one of your challenges. To je jeden z vašich úkolů dát ty děcka dohromady. And I'm sure some of you coach young ones. Jestli jistý, že vy, kteří kaučujete malé, how many of you coach little ones? Kteří z vás kaučují malé? Okay? This size? Větší, největší. Okay. All different challenges. No. All different challenges. Všude jsou jináčí výzvy. Because in Europe, like I said earlier, they do many things. Protože tady v Evropě, jak už říkal dřív, děláme plno věcí. Some of your best athletes, men, play soccer, football. Někteří z vašich nejlepších sportovců hrají fotbal. Hockey. Hokej. In the United States, many of our best athletes play baseball. V Americe většina jejich nejlepších sportovců hraje baseball. Many of our best women athletes play softball. A většina žen nejlepších sportovkyní hraje softball. Big difference. Je to velký rozdíl. But at the same time, you have those athletes that you work with. Ale v ten moment máte ty sportovce, se kterými pracujete. And the key becomes A tak klíčová věc helping those athletes when they play in a game do what they do in practice. je pomáhat sportovcům dělat to, co dělají ve hře, tak, jak to dělají v tréninku. If they can't do it in practice, Protože jestli to nemůžou udělat v tréninku, how the hell do you think they're going to do it in the game? jak to mají udělat v zápase? It's not a mental game thing. To není věc mentální přípravy. They need to practice. To potřebují se připravovat, potřebují trénovat. But when the child can do it in practice, Ale jestli to dítě to může udělat v tréninku, nebo to udělá v tréninku, can't do it in the game, and can't do it in the game, a nemůže to udělat v zápase, then it's a mental game issue. pak je to věc mentální soustředění, mentální hry. Now, one of the things we know Jedna z těch věcí, které víme, is that when the ass gets tight, když se nám sevře prdel, the head doesn't think clearly. tak hlava nemyslí čistě. It's called tight buttocks. Říká se tomu stálá prdel. Can't think clearly. Nemůžete myslet čistě, jasně. Have to relax, Musíte relaxovat a uvolnit se. calm down. Uvolnit se. As we spend time together this weekend, one of the most important things I'm going to talk to you about Během toho, jak strávíme čas tady tenhle víkend dohromady, jedna z věcí, o kterém ještě budeme mluvit, is breathing. je dýchání. If you get nothing out of my talks, Jestliže si nic z toho nezapamatujete, and you just get that one thing,
A zapamatujte si jenom tu jednu věc. Inhale, exhale. Nádech, výdech. Good breath. Dobrý dech. I want you to try this. Breathe like this. Vyzkoušejte dýchání takhle. Slow and steady. Nice and easy. Inhale, exhale. Pomalu a v klidu. Nádech, výdech. Dinner for two at any restaurant in Prague. Večeře pro dva v jakékoliv restauraci v Praze. I will pay. Zaplatí. If you can breathe like this and get uptight at the same time, get tense at the same time. Jestliže budete takhle dýchat a zároveň přitom strdete, jako skřivnete. Come on, get uptight. Inhale, exhale, get uptight. That's why it's important. If I can breathe, it's a pretty good indication I'm in control of me. Jestliže zvolna dýchám, je to dobrý příznak toho, že kontroluji sám sebe. Because one of the first components of the mental game Protože jedním z prvních věcí mentální hry is the issue of responsibility. je věc důležitosti. As an athlete, Jako sportovec you have to perform. musíte hrát, musíte You have to perform, you have to execute. podat výkon. Okay? The Greeks talk about the Olympic athletes had to go and stand naked before the gods. In the ancient games, they performed naked, no clothes, naked. V Řecku ve starých olympijských hrách sportovci museli sportovat nazí. No excuses. No excuses. Žádné omluvy. You have to perform. This is where the athlete is similar to the concert, pianist, the actor, the actress. To je v čem je sportovec podobný koncertnímu pianistovi nebo herci. They have to perform. Musíte podat výsledek. No excuses. Žádné omluvy. In the United States today, Ve Spojených státech dnes many of our young people never have to perform. mnoho mladých lidí nemusí podávat žádné výkony. They play with the computer, Hrají s počítačem and if the game isn't going good, a jestli ta hra nejde dobře, just push start over. restartují hru a hrají znova. But you can't do that. Ale In sport, to se ve sportu nemůže stát. you have a bad first inning, Jestliže máte špatnou první směnu, you got to keep playing. musíte hrát dál. A lot like life. Je to stejné jak život. Yeah, you have to perform. Musíte podat výkon. You have to put it on the line. Musíte pokračovat dál. As an athlete, you don't have control of what goes on around you. Jako sportovec nemáte kontrolu nad tím, co se děje okolo vás. You only have control of how you choose to respond to it. Ale máte kontrolu pouze nad tím, jak se rozhodnete odpovědět na tu situaci. In baseball and softball, what don't you have control of? What are the things you do not control in V baseball? baseballu a softballu, jaké jsou věci, na kterými nemáte kontrolu? Anyway. Umpires. Rozhodčí. What else? Weather. Počasí. Your opponent. Váš soupeř. Teammates. Spoluhráči. As a coach, you don't have control of your players sometimes. Jako coach někdy nemáte ani kontrolu nad vlastními hráči. From a player's perspective, they don't have control of you. A z pohledu hráče oni zase nemají kontrolu nad vámi. When I work with the players, coach did this, coach did that, coach did this, coach did that. Jako hráči si povídají, coach dělá tohle, coach dělá tohle. You know what I tell them now?
víte, co jim říkám zpátky? If you don't like it, quit. Jestli to nemáte rádi, skončete. I teach at the university. I'm a professor. Učí na univerzitě, je profesorem. I've been doing it 28 years as a professor. Dělá to už 28 let, je 28 let profesorem. Gray, balding. Šedé, plešatí. For my first 15 years, students would come to my office. Prvních 15 let studenti přicházeli do jeho kanceláře. They would say, Ken, I'm not sure I want to be in school. A říkali, nejsem si jistý, jestli chci být ve škole. I would counsel them. I would talk with them. A promlouval s nimi. I would talk. Promlouval a promlouval. They would talk. Oni mluvili. We'd meet again, we'd talk more. A potkali se znova a znova mluvili. And then they quit. A potom skončili. So about 10 years ago I changed my approach. A před 10 rokama změnil přístup. When they come to my office and they go, Ken, I'm not sure I want to be in school. A když před těma 10 rokama, když přišli do jeho kanceláře, řekli, já nevím, jestli chci zůstat ve škole. I said, quit. Řekl, dobrá, skončete. Drop out. Vypadněte. But I got problems. Ale měl z toho problémy. Okay, it's not time to be in school. Drop out. Ne, říkali, ale já mám své vlastní problémy. A on říká, tak je to špatný čas na to, abyste byli ve škole, skončete. Save me a lot of time. Save more time for me. Ušetří mě zbytečnosti. He's doing a great job. Great job. Really? How you do it? But when they would go to my office door, I would say to them, remember these words when you leave campus. A když odcházeli, řekli jim, zapamatujte si tyhle slova, které vám řeknu teďka. 4 words. 4 slova. Do you want fries? 2 slova. Chcete hranolky? Because that's where you'll work. That's where you will have a job. To je to, tam, kde budete mít práci. You have McDonald's in Prague. I saw a lot of McDonald's. Máme tady McDonalda v Praze, stejně jako v Americe. You go to college. Když jdete na univerzitu, You want to own a McDonald's. Do more. nechcete pracovat u McDonalda, chcete víc. They go do that for a while, then they come back to school and they want to be there. Takže to jdou na chvilku dělat, zkoušet a pak se vrátí zpátky na univerzitu. All of a sudden a lot easier. A najednou zjistí, že to je všechno snadnější. Jimmy and I were together with the Dodgers. Jim a Ken byli spolu dohromady u Dodgers. I told that same story to the Los Angeles Dodgers, big league team. Říkal tenhle stejný příběh hráčům Los Angeles. Dave Hampton had t-shirts made. Do you want fries? A nechali vyrobit trička, chcete hranolky. Which basically meant, why are you playing? Take responsibility and play the game. Což v podstatě znamenalo, když hrajete, považujte to za důležité a hrajte, protože chcete hrát. Because there are a lot of things you don't have control of in baseball and softball. Protože je hodně věcí, na kterých nemáte kontrolu v baseballu i softballu. What do you have control of? Nad čím máte kontrolu? Yourself. Nad sebou. You've got control of your attitude. Máte kontrolu nad svým chováním. And your effort. A nad vaším výkonem, nad vaší snahou. Those are the key things that you've got to focus on. Attitude and effort. To jsou ty klíčové věci, na které se musíte soustředit. The next thing where responsibility becomes critical is you have to be in control of yourself before you can control your performance. A další věc, která je důležitá, je, že musíte mít kontrolu nad sebou, než začnete kontrolovat svůj vlastní výkon. And that gets back to can you breathe? A to se dostáváme zpátky k tomu zvyku, jestli můžete dýchat. If you can't breathe, it's going to be very hard to handle the mechanics of
what you're trying to do. Jestli nemůžete takhle dýchat, tak to bude pro vás velice těžké zvládnout tu mechaniku těch pohybů a mechaniku sama na sebe. You're going to be very tight. Budete velice svázaní, velice nervózní. I'm sure all of you have experienced with some athletes, when you look in their eyes, the pupils are dilated. Kolikrát jste zažili u svých sportovců, že když se jich podíváte do očí, tak oči jsou rozšířeny. They're afraid. Bojí se. And sometimes what you have to do is you have to get down to their level. Kolikrát musíte udělat to, že se dostanete na jejich úroveň, na jejich výšku. A jediné, co po nich chcete, je, aby začali dýchat. And also when you coach. A také, když koučujete, sometimes you have to breathe. I vy musíte dýchat. Okay. All right. That'll get us started.